Blahoslavení chudí v duchu, neboť jejich je království nebeské. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou za úděl zemi. Blahoslavení zarmoucení, neboť oni budou potěšeni. Blahoslavení, kdo hladovějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Blahoslavení milosrdní, neboť oni dojdou milosrdenství. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. Blahoslavení, kdo působí pokoj, neboť oni budou nazváni Božími syny. Blahoslavení pronásledovaní pro spravedlnost, neboť jejich je nebeské království. Já bych vás tu všichni moc ráda přivítala slovy blahoslavenství. To je asi taková nejznámější část horského kázání. A nepřečetla jsem to tady náhodou, protože, jak už jsme avizovali na těch letáčcích nebo na internetu, tak Serve Pinkers v té své knize Cesta za štěstím sleduje právě tu cestu blahoslavenství a říká, že to je ta cesta za štěstím, kterou nám dal sám Bůh. A to štěstí, to nás sem asi tak trošku všechny nalákalo, nebo vidina dosažení štěstí, možná nás to sem všechny přivábilo. A na straně 83 k tomu Serve Pinkers říká, člověk se nemůže vyhnout tomu, aby nehladověl a nežíznil po štěstí. Je to přirozená touha, kterou do něho vložil sám Bůh. Takže je to přirozené, že jsme sem přišli, jsme rádi. Ještě je třeba, pozor, abychom odhalili její hlubiny a abychom se naučili dávat té touze správný směr. Směr. Tak ten směr by nám dneska mohl ukázat, nasvítit, naznačit otec Irenej. Já vás vítám tady na salonu, jsme moc rádi, že jste přišel, děkujeme a těšíme se na to, až nám ukážete ten směr. A jinak... Milí příznivci Krystalu, Serve Pinkers a Cesty za štěstím. Ta knížka je docela už delší než ta. A tak bych jako rád předeslal určitou selekci. Totiž v první části se Pinkers docela zabývá obecně, co to je, co to jsou blahoslavenství, co to je horské kázání. Pak v té další části rozebírá jednotlivá blahoslavenství jaksi zvlášť. No a na závěr se ještě zmíní o tom, co v této věci provedli svatý Augustin z Hippo a svatý Tomáš Akvinský. K tomu ještě dojdeme, ale nejdřív bych teda rád prostě řekl něco o Pinkersovi, jenom pár takových střípků. To nebude ani nic jako hlubokého. Víte, že to je Belgičan původem, že se narodil v Liež v roce 1925 a že zemřel 2008 ve Friburgu, kde vyučoval morální teologii. Asi také víte, že jeho předním žákem nebo takovým nástupcem je Michael Shervin, tak ten zase poznamenal nějak nás. A k tomu je k těm jeho počátkům, a to, ono to potom i uvidíme v tom, jak on mluví o těch blahoslavenstvích, tam tak se asi váže to, že on hodně dbal na písmo, teda původně byl učený k tomu, že bude se zabývat biblistikou, nakonec poslušnosti zřejmě přijal to, že se zabýval morálkou, dělal to dobře, nicméně ta jeho vyučování morálky je opravdu velice protchnuto jako hlubokou znalostí písma, což není na škodu. On se tím začne strašně podobat vlastně těm dvěma, Augustinovi i Tomášovi, jak ještě bude vidět. Ale neměl to lehké. V době, kdy začínal, tak tam byla ještě jedna taková těžká váha. To je Jean-Pierre Torel, kterého si velice vážím, ještě žije.
a otec Žáper Torel s oblíbou vykládal studentům, kteří přišli na fakultu, tak říká, kdo chce studovat teologii, tak ke mně, a kdo spiritualitu, tak za Pinkersem. Takže si tam takhle jako notovali, on to neměl to úplně lehké, jako být brán vážně, nicméně nakonec říkám, asi v tom svém přístupu se vlastně dotklo něčeho, co tady odedávna, totiž, že se vlastně církevní otcové stále znovu vracejí k písmu svatému, k sobě navzájem a každý jakoby k tomu něco přináší a vytváří se taková určitá řada vlastně až k našim dnům. Takže, a to už je na tom papíru, omlouvám se za písmo velikosti 11, jak to tam šlo narvat a už potom, ale číst to ani celé nebudem, jenom kousíčky. Začněme od konce, kdy vlastně to říká Pinkers, koho tak asi v hloubi duše, na koho tak navazuje. Sluší se, abychom na závěr této studie si povšimli komentářů svatého Augustina, svatého Tomáše Akvinského, kteří jsou představitelé té nejlepší západní teologické tradice. Tak to říká jednoznačně, není důvod o tom pochybovat a on sám prostě jako se skromností sebe vlastní se bude tak trošku snažit dělat to, co oni si nechá se jimi prostě proniknout a přece půjde tak trošku svojí cestou. Ta jeho cesta je naznačena v tom bodě 3. Kdyby to někdo chtěl přečíst, tak vlastně bod 3 je tak trošku, je to sice už poslední ta část té knihy, ale Pinkers tam trošku naznačuje, co vlastně od začátku chtěl dělat. Prosím. Pokud jde o nás, pak jsme podle příkladu, jež nám poskytli svatý Augustin a svatý Tomáš, užívali při rozjímání o slovu Božímu svobody, když ostatně náleží každému křesťanovi. A vedli jsme své zkoumání poněkud rozdílným směrem než oba svědci. Pojímali jsme blahoslavenství jako rozdílné a zároveň zbíhající se cesty k nebeskému království. Po těchto cestách se máme umírat s tím, že rozjímáme o blahoslavenstvích beruce jedno po druhém, aniž bychom se snažili jakkoliv propojovat podle nějakého přísně rozdrženého plánu a v postupném pořadí po způsobu klasických literárních skladů. Tento způsob totiž obvykle neodpovídá stylu autorů posvátných spisů ani chápání písma. Měli jsme spíš za to, že každé blahoslavenství bereme je na rovině lidské a křesťanské zkušenosti, kterou evokuje, nás konec konců uvádí do vztahu se všemi ostatními blahoslavenství. Takže blahoslavenství v konkrétním životě dohromady skládají různé stránky jediného putování křesťana ke království. Tato zbíhavost se zajisté nacházela v pojetí svatého Augustina i svatého Tomáše. Ale my jsme dávali přednost tomu uchovat si, pokud šlo o koordinaci blahoslavenství, větší volnost výkladů. Vzhledem k nevyčerpatelné bohatosti evangelijní látky, zde jedna perspektiva nepřekáží ani neprotiřečí druhé. Tak. Je tam jako... Proč ne, jo? Prostě jsou to dva géniové a Pinker se tak lehce řekne, tak a my půjdeme jinou cestou. ale s tím... To je přesně to, co ten středověk dělá, to, co čemu se říká expozicio reverentialis, kdy prostě se slušelo odkázat na autoritu, ale pak si ten dotyčný tak trochu řekl, co chtěl, ale se vší jako slušností. Ale Pinkers to nakonec upřímně řečeno neudělá. Ta stopa Tomášova a Augustinova je tam obrovská, to je, on prostě používá různé distinkce, typu
příslib a zásluha blahoslavenství, jak třeba, aspoň co znám, jak nakládá s blahoslavenstvím tvůrcu pokoje, tak prostě je vidět, že četl sumu, že četl Augustina a prostě v tom pokračuje s tou obrovskou znalostí písma svatého, kterou má. V tom bodě 4 je tedy ještě jednou řečeno, že prostě bude rozebírat blahoslavenství. Ona jsou dvě, jak známo, dva seznamy, jeden je u Matouše, jeden je u Lukáše. Bude to ten osmídílný Matoušův, to nikoho nepřekvapuje. A je to proto, že jak asi víte, samozřejmě, že víte, že zkrátka dobře, blahoslavenství jsou jádrem toho evangelia. Pokud by se dalo nějak zhrnout evangelium do evangelia, pokud bychom čekali takový nějaký střed, asi jak byla ta otázka těch farizeů, které přikázání nejdůležitější, tak tady by se takhle dalo říct, která pasáže největší, tak prostě blahoslavenství. To, kdy prostě Pán Ježíš vystoupí nahoru, teda Pánu blahoslavenství, celý ten celek horské kázání, kdy prostě Ježíš vystoupí nahoru a říká jasně, bylo vám řečeno, a teď vám říkám, jakoby to všechno zhrnuje, nedělejte to, co oni, že je to zbytečné, dělejte to, co říkám já, tak to je opravdu taková magna charta a zároveň obrovská výzva, protože to, co v těch blahoslavenstvích je, tak to je prostě těžké. To je velice těžké ale zhrnuje to vlastně ten bod číslo 6. Já jsem tam dal ještě bod číslo 5, ten už byl samozřejmě čten, to je samotné evangelium v trošku jiném překladu, než je tady v knize, tady to je překlad liturgický, ale ten bod číslo 6, jak si naznačuje, co to tak asi blahoslavenství nebo to horské kázání zkrátka dobře je, tak to, jestli to někdo chcete přečíst. V křesťanské teologii zaujímalo horské kázání zpočátku dřevní místo. Podle svatého Augustina obsahuje Kristovo morální učení v jeho dokonalosti. Ve stopách tohoto církevního otce bude svatý Tomáš spatřovat horské kázání ústavní listinu křesťanského života, v níž je po stránce morálky obsaženo veškeré Kristovo učení, tedy text vlastní novény či evangelijního zákonu, kterým se pro křesťanský lid nakazuje zákon Mojžíšův, jejíž tento text přitom vrcholně naplňuje, tak jako nová smlouva nakazuje smlouvu s námi. Tak, takže jsme prostě vystoupali. Připomínám, dostali jsme do bodu, že kdyby člověku položili otázku, kdyby všechno prostě nechal doma, tak to si sebou vezme, tak odpověď je horské kázání. Tak najednou přichází realita, taková praktická, a která má své důvody určitě. A to je zhruba v tom bodě číslo 7. Padu otázka, kterou si Pinker vlastně klade a na kterou se snaží znovu a znovu reagovat. Prosím laskavého čtenáře. A přece, když nahlédneme do klasických učebnic morální teorie, s překvapením konstatujeme, že tam je jen pár řádků o horském kázání a o novém zákoně, jehož výrazem je toto kázání. V těchto výkladech morálky v každém případě zaujímá první místo a hraje hlavní roli zákon daný na Sinaji se svým desaterem, což obojí se pokládá za výraz přirozeného zákona, takže to o něm výkladu morálky často poskytuje podklad pro základní rozdělení témat mravnosti. Mravnost je tu řízena úvahami o nezbytnostech a povinnostech stanoveným zákonem a přikázaními. Horské kázání, až na několik přísných příkazů,
které mě lze rozpoznat, jako například nerozlučitelnost manželství, se tedy napříště jeví zejména jako jakási skladba spirituality vyhrazená těm, kdo dobrovolně hledají nějakou vyšší dokonalost. A také horské kázání fakticky odsunuto na okraj morálky ve vlastním slova smyslu. Tak. Pokračovat. Jenom to skočím a pak se... Jo, přesně. To je vlastně to, co je ty lidi tak nějak trápilo, že se nám jako rozdělila morálka na takovou, řekněme, praktickou, použitelnou, reprezentovanou tím desaterem a na něco jako určeného pro elitu. A že právě to, co je vlastně jádrem evangelia, tak vypadá, že přesně jak je tam řečeno, jakási skladba spirituality vyhrazená těm, kdo dobrovolně hledají nějakou vyšší dokonalost. Jo, Pinkers není první, kdo si tu otázku klade, to víme, že už pochází někdy z toho začátku 20. století, kdy opravdu zejména mezi Dominikány jako byla tendence prostě to jakoby sjednotit, jo, že jakoby sjednotit to, čemu se říká spirituální teologie a nějak duchovní život a mystika vysloveně a říct, že prostě, ačkoliv ano, u některých lidí jsou samozřejmě nějaké zvláštní, speciální dary a projevy, tak ale de facto všichni jsou povoláni ke kontemplaci, jo, prostě k tomu, aby byli vedeni Duchem Svatým. A že zkrátka dobře, ani to horské kázání to opravdu není určeno jenom pro elitu, nějaké prostě klauzurované jako borce. A jak to udělat, to vůbec není triviální, že, protože i reálně, tak kdo z nás by asi, když se ho někdo zeptá na to, jak popsat reálně křesťanský život, tak kdo z nás by jako sáhl k blahoslavenstvím, že, a tak spíš vezmeme toho desatera, to je jasný, nepokradeš, jo, to zní jednoduše a není co řešit. No, po mně, aby ten sváteční světil, jasný argument, kdežto blahoslavení žízníci po spravedlnosti pro následování problém. No, ale přesto je to jádro a oni to prostě vzali vážně a Pinker se opravdu snaží z toho zase jádro udělat, tak aby to nebyla jenom pro ty, kdo dobrovolně hledají nějakou vyšší dokonalost. Ta metoda jeho, to už bylo řečeno, odkazuje se na písmo, na spoustu písma. Kdo máte rádi písmo, opravdu, tak když si čtete, to se strašně dobře čte, tam spousta odkazů, on prostě dává dohromady pasáže, je to tak jako velmi, velmi pěkné. Nedělá jenom to, přesně jako jeho předchůdci, tak se zastavuje u slov, snaží se vyjasnit, ještě o tom bude řeč, dělat rozlišení, jo, například zase, když to dodajeme do domény pravý pokoj, nepravý pokoj, nebo když se řekne chudí v duchu, tak vyjmenovává celou řadu nějakých druhů chudob, porovnává, srovnává, taková klasická práce, hluboká, je zatím solidní nauka, je vidět, že se opírá o ty své předchůdce, a potom, jak on sám říká, vkládá do toho své osobní zkušenosti. Prostě je vidět, že si klade otázky, které si třeba svatý Augustin nebo svatý Tomáš prostě nekladl, protože nebylo třeba. Dílo je čteno, taky už bylo řečeno, do nejdříve úvah o blahoslavenství obecně a potom tedy jednotlivá blahoslavenství jednotlivě. Tady možná, kdyby šlo o hudbu, tak by to asi taky zastavil, protože potom v té další části, v té zásadní, tak vlastně nás čekají jenom tři takové větší úryvky, které aspoň trošku naznačují. No podívejte, on, otec Pinkers naznačoval, že se chce vyjadřovat tak jako volně, mimo takové ty klasické struktury. Tak já jsem mu teďka udělal takovou lumpárnu a vlastně vybral ty tři úryvky
jako v souvislosti podle struktury. Ta struktura, to je mezi náma, ona vlastně reprezentuje určitou cestu. Ten první, to je vlastně jakýsi začátek. Ten druhý úryvek, to je nějaký průběh a nakonec číslo 10, tak to je asi cíl. Cíl jakési cesty, kterou ta blahoslavenství vytyčují. Říkám, je to moje naschvál, to si radši přečtěte, potom abyste zjistili, že to jde vidět i jinak, ale já prostě to jinak neumím, než uvažovat v takových nějakých schématech. Čili, jak bylo řečeno, otec Pinker z opadu si dává práci s pojmy a jednak se snaží rozebrat na základě zkušeností a taky se snaží rozebrat ve smyslu v tom, co o nich říká písmo. To je opravdu jako velmi, velmi důležité v té jeho metodě. No a co se týče toho prvního blahoslavenství, blahoslavení chudí v duchu, že, tak tam opravdu si dává jako velkou práci, vyjmenuje mnoho typů chudoby, co by to tak jako mohlo být v tom blahoslavenství, co vlastně se na té chudobě tak jako jeví zajímavého, protože ne všechno na ní samozřejmě, a to on dobře věděl, jako zaslouží chválu. No a doporučuji právě si to tak trošku přečíst, ten text trošku větší, pod číslem 8, kdyby někdo chtěl, tak ať se ponoříme do myšlení Sir Theodore Pinkers. Zde se už zastavme. Ano, chudoba má nesčítané podoby. Mohli bychom ji přirovnat k oděvu ušitému na míru, který se přizpůsobuje každé dostavě. Každému podobu, jaká mu náleží. Ta nejukrytější je často ta nejskutečnější. Ať jsou podoby chudoby jakkoliv rozmanité, všechny její formy se zbíhají a vedou nás k oné prazákladní chudobě, která zůstává v hloubi našeho bytí, k vědomí našeho údělu tvora. Sami jsme se nestvořili, svou existenci a své síly jsme přijali a nemáme v držení nic, co by k nám nepřicházelo odjinud, když jsme si to vybojovali. A jednoho dne budeme chtě nechtě o vše připravit. Čas, který ubíhá, aniž bychom ho mohli teď na okamžik zastavit. Blahoslavenství nás upozorňuje, že nic nemůžeme pokládat za své vlastnictví. Vše, čím jsme a co máme, spočívá na oné ústřední prázdnotě, na oné prvotní chudobě, jejímž odrazem jsou veškeré chudoby ostatní. Právě v plné hloubi našeho srdce a naší existence nás dostihuje a mluví k nám první blahoslavenství. Obrací se na nás se zcela osobní otázkou. Přijmeme fakt, že jsme chudí. Uznáme popravdě svou podstatnou chudobu a odvážíme se současně uvěřit, že právě tato chudoba nám proti všemu očekávání otevírá cestu ke štěstí a do nebeského království. Protože chudoba opravdu člověka staví na jakési rozcestí. On se může právě tak proti ní zbouřit, zvolit odmítnutí a až zatvrzele se uzavřít do sebe. A nebo může přijmout zkoušku a dát se chudobou formovat, otvírají se Bohu a ostatním lidem. Je to rozhodující okamžik. Tak děkuji. Říkám, ta slova otevírá cestu, jo, je to rozcestí, prostě tak je trošku
jako dovolila si to, takhle ty úryvky uspořádat, pokud ne, tak mi otec Pinkas promine. Ale myslím, že to říká jasně, že on prostě chce upozornit na to, a to v tom desateru není, že křesťanský život jako nemůže stát jenom na tom, že člověk něco dělá nebo nedělá, ale že se musí otevřít Pánu Bohu a ostatním lidem, že prostě v určitým rozhodující okamžik otevřít bránu, a to s tím vědomím, že jako sám nic dá. A to je asi zkušenost, kterou asi lze nějak přijmout, a bez toho nějaký další pokrok je těžko představit. Ta tradice samozřejmě, a otec Pinkas ji zná, tak ona říká, co se tak asi stane, že Pán Bůh tedy vstoupí, nevstoupí sám, ale vstoupí z dary, ať už jsou to tedy božské ctnosti, ať už jsou to dary Ducha Svatého, se všemi dary, se všemi, které člověk potřebuje, aby se nechal Pánem Bohem jako vést dál. Samozřejmě, že to nevylučuje, že bude dodržovat přikázání bez debat, ale nicméně bez toho božího vedení, bez toho otevřít mu ve vší pokoře a chudobě bránu, nemožné, že tak to je jeho, to je prostě ten jeho jakoby nástupní bod k těm všem blahoslavenstvím. No a zároveň, že to tam taky vidět, prostě tvrdí, že ten okamžik je velice osvobozující a Pán Bůh sám zařídí, aby člověk zažil něco jako předchuť nebeské blaženosti, že která už tady na zemi se někdy dává. Prostě ta radost se jakoby odevzdat do rukou Boží. To, co se děje pak, ta další blahoslavenství, to si dovolím přeskočit. A vlastně ten další citát ani není z té pasáže, kde tedy rozjímá a popisuje ono osmero, ale je to vlastně ze závěru, kdy on se jakoby zpětně ohlíží nad tím, co by tak blahoslavenství řekl do závěru, a tady si myslím, že se to hodí velice, protože tím popisuje, jak to asi dál pokračuje, protože člověk se otevře ve své chudobě přijaté, obejmuté Bohu. Tak číslo 9. Není třeba spíše říci, že ve skutečnosti hledají blahoslavenství nás, neboť obsahují slovo, které proniká mnohem hlouběji než lidská mluva uzavřená do slov. Totiž právě v mlčení, v prázdnotě, v samotě a ve zmatku, jejichž příčinou jsou zkoušky vyjmenované v blahoslavenství, tehdy, když umlknou anebo pozbudou rozvahy lidské myšlenky, tehdy zazní ono slovo jako hlas, jejž slyší pouze ten, na něhož se onen hlas obrací, aby mu položil otázku týkající se víry. Blahoslavenství jsou čímsi jako ozvěnou tohoto hlasu, který se ovšem opravdu v našich uších ozve prostřednictvím nějakých slov až tehdy, když začíná být slyšen v hloubi našeho srdce. Tak. Jo, tak to slyšíte. Na jedné straně prostě, a to tím se zabývá ve všech těch kapitolách, uznává, že ta blahoslavenství mluví prostě o zmatku, o zkouškách, plačící, žíznící po spravedlnosti, cokoliv tam si vzpomeneme, ale na druhou stranu, že v tu chvíli jakoby něco zevnitř se v něm
odehrává, že to připisuje, jak je tady napsáno, slovu s velkým S, čili Bůh sám. Tak já se jenom dovolím tady jako odbočku, jak tíhle lidé smýšleli, že jo? Protože ta idea je jasná. Boží království je daleko vysoko a lidské síly, tak jako stačí ho jako zaměřit, že? Ale prostě tam ten krok do něj je mimo lidské síly. Maximálně lidské síly, a to jo, s pomocí Boží stačí na to, aby si člověk našel vhodné přátele, kteří mu tam pomůžou. Ten vhodný přítel je právě to slovo. A to je tak jako maximum, co se může stát. Oni tím nedegradují člověka, jo? Oni jenom prostě naznačují to, že jsme spaseni milostí a zároveň nějakým lidským úsilím, že člověk má obrovskou důstojnost vlastně být svobodný, zodpovědný za svůj život, pohybovat se na základě jakoby svých, toho, co má v sobě, ale že přece jenom jako to nejlepší, co s tím může udělat, je poznat, jak je chudý a jak vlastně potřebuje toho přítele, který se k němu sklání. A samozřejmě on to dělá a zase to není tak, že by ho proti jeho vůli strhnul, ale že ho právě vybavuje dary Ducha Svatého, jo, to všechno v tom hraje roli. A tak je to vlastně taková velmi jemná konstrukce, kde se prostě ukazuje, jak Bůh a člověk kráčí spolu, ale samozřejmě prvenství musí být dáno Bohu. A to je prostě tak jakoby obrovský přínos tady těch úvah. No a dobře. Jo. A ještě jednu technikálii řeknu, jak asi otec Pinkers, že ho smýšlí, tak samozřejmě on říká, podívejte se, věc, kterou si vyrobíte svýma rukama, tak je jako hodnotná, ale k těm úplně nejhodnotnějším, tak prostě musíte být vytržení sami ze sebe. A to může udělat jenom Pán Bůh, aniž by vás zničil, ale musí vám pomoct, že tak k těm nejhodnotnějším. A on to skutečně dělá, ta blahoslavenství o tom mluví a jsou velice delikátní, mluví o tom, že už tady během putování se... Teďka ten vrchol, to je blahoslavenství sedmé, tvůrci pokoje, vrchol cesty, tak já zase poprosím, kdyby to někdo přečetl. Blahoslavení, kdo působí pokoj, neboť oni budou nazváni Božími syny. Takto můžeme porozumět názvu Boží synové, který je udílen těm, kdo působí pokoj. Ti nejsou syny tohoto světa, zaměstnaného sváří a neustálými rozbroji mezi lidmi. Zasluhují si název Boží synové, protože světu přinášejí pokoj, který pochází od Boha. Dalo by se dokonce říci pokoj, kterým je Bůh. Smířují se tak lidi s Bohem a lidi mezi sebou navzájem. Jsou dědici a rozdávateli onoho souboru skvělých dober, která vytvářejí ve smyslu písma pokoj jako dokonalé obdarování, jež se vstupuje od Otce světa. Ale ti, kdo působí pokoj, jsou především posly a apoštoli Krista, o němž svatý Pavel řekl, že je naším pokojem. On, jenž ve své osobě usmrtil nenávist, veškerý Boží pokoj prochází skrze něho, aby se dotkl lidí. Takto ti, kdo působí pokoj,
kdo přijímají, uskutečňují a sdílejí tento pokoj, si zasluhují být nazváni Božími syny díky tomu, že napodobují Syna jednorozeného, toho Pána pokoje, který nám sám udělí pokoj vždycky a na každý způsob. Podobně bude řečeno o těch, kdo odpouštějí. Tak se stanete syny svého Otce, který je v nebesích, neboť on dává svému slunci scházet nad zlými i nad dobrými. Takže slyšíte to? Začíná to takovým přijetím vlastní chudoby, závislosti a končí to tím, že napodobují Syna jednorozeného, že jsou mu podobní, tak z toho důvodu jsou nazváni Božími syny. Prostě to slovo, které oni přijmou ve své chudobě a které je provází, tak nakonec způsobí, že se mu začnou podobat. To, co nesou v sobě, tak je vlastně přetvoří. A Sergej Pinkers prostě opakuje tu myšlenku, že, a to je klasika, že vlastně prvním úkolem Ježíše Krista tady bylo přinést na zem pokoj, že to je vlastně jako esence jeho poslání. A z toho důvodu taky, že prostě opravdu to není náhoda, že to nejvyšší blahoslavenství je právě tohle. Že se člověk přibližuje až k tomu nejvyššímu poslání Pána Ježíše. To osmé, jo, blahoslavenství pro následování, to si přečtěte, ale to se všeobecně jako říká, že on tak nějak zhrnuje ta všechna ostatní a tak dál, ale že opravdu Ježíši se přičítá, je to především ten, kdo přinesl pokoj, spojit rozdělené v jedno, jo, už není řek, ani jo, žít, všecko prostě maximum, co se dá říct o Ježíši, tak je to prostě ten, kdo svůj pokoj vám dávám a i v tom, jak říká Pinkers, potom ve starém novém zákoně to často, že se dává pokoj. On taky konstatuje, že tohle to je typický a velmi biblický motiv, že do té doby a vlastně a dneska znovu, když on odkazuje na slovníky, tak když se řekne pokoj, tak je to negativní pojem a sice jako není konflikt. Ale to je strašně málo, když to ten biblický pojem, to, co přináší Ježíš, je daleko víc. Je to prostě jakási plnost, všechno na plné pecky a jakási harmonie. A ta harmonie právě vyzařuje pokoj. Rozhodně to není prostě, že mrtvola někde v koutě, jo. Žádný pojem. Tak to je jenom pro bokem, ale on to tam samozřejmě má. Potom vidíte, že opravdu, jak už bylo řečeno, to je jeden úryvek z písma za druhým, tak pěkně s harmonicky dokonce dané dohromady. Opravdu radostí z Pinkersa, a když se řekne, že by se křesťané měli zajímat o písmo, jo, a někdy prostě se snaží, tak tady to je vidět, že to opravdu jde sam. Že on prostě dává. On prostě čte písmo a učí člověka číst takovým velmi, velmi hezkým způsobem v celku doplňovat, hrát si s tím. Takže to bude jenom zahrnutí. Blížíme se k závěru. A v duchu toho prvního hesla začneme od konce, tak začneme od začátku, a sice pod číslo 2.
Já vám to přečtu s takovým nějakým komentářem, jo, co tam vlastně, co chtěl otec Pinkers napříč těmi rozjímáními jako říct. Zase vzpomíná Augustina a Tomáše, své velké vzory a vzory církve, že učitele. A u jednoho i u druhého je v souladu s Tomášovou definicí Nového zákona kladen hlavní důraz na činnost Ducha Svatého. Tak to je první věc, taková Pinkersová velké téma, činnost Ducha Svatého, prostě v životě člověka, bez toho nelze duchovně žít, že ostatně duchovní život od slova duch. A ta ve své podstatě tkví v milosti Ducha Svatého, projevující se ve víře, působícím prostřednictvím milosrdné lásky, jasně. Všimněme si rovněž, že oba komentáře jsou jeden na druhém zcela nezávislé, přičemž se jejich výklady, pokud jde o podstatu věci, silně zbíhají. Třeba, že Augustin byl ve své době velkou teologickou autoritou, svatý Tomáš neváhal a podal jiný výklad blahoslavenství než svatý Augustin, a to výklad, jenž byl v souladu s Tomášovou vlastní systematizací nauky o morálce. Takže Pinkers říká, podívejte se, i v minulosti se všichni zabývali písmem, každý ze svého úhlu došli k nějakým závěrům, naprosto v pořádku, protože nicméně ona legitimní a obohacující různost nijak nebrání tomu, aby v podstatných bodech, jež budou až příliš zanedbávány pozdějšími moralisty, nepanovala mezi Tomášem a Augustinem a Pinkersem, dodávám, hluboká shoda. Shoda v tom, že přímým a výslovným základem křesťanského života i křesťanské morálky jsou podle obou myslitelů jednak horské kázání a blahoslavenství, pak sdružení cností a blahoslavenství z dary Ducha Svatého a dále převaha činnosti Ducha Svatého v rámci Nového zákona a v jeho uskutečňování a konečně všeobecná role blahoslavenství a darů v křesťanském životě. Prostě jako vám základní pojmy, to pak samozřejmě je třeba si přečíst. Ale o tohle mu jde prostě říct, podívejte se, desatero dobrý, ale pokud chcete ještě říct něco víc o duchovním životě, tak se neobejte, bez toho si položit otázku, kdo je Duch Svatý, jak působí, a jak se, jo, takový ten aparát, jak se vlastně člověk s ním spolupracuje a tvrdí na to, odpovědi na to jsou právě v tom horském kázání, to je bez toho nejde pochopit, co to znamená kráčet s Ježíšem a stále více mu podobat. No a potom vlastně další věc, to je vlastně to, co asi se objevuje v těch koncilních dokumentech, tedy druhého vatikánského koncilu, že se říká jako obnova, návrat, že tak samozřejmě někdy se řekne, myslí obnova, návrat, to znamená OK, to, co bylo mezi náma a já nevím, prvním stoletím, tak to zrušíme a začneme od začátku. Pinkers není tak radikální, stačí mu se vrátit do 13. století. Gotika dobrá. Prostě znovu a znovu objevit jako strašně hlubokou pravdu, že v písmu je dost potravy, každý si tam najde svoje pod vedením prostě těch, kterým se říká učitele církve a dochází jako k hlubokým pravdám, které jdou za desatero boží přikázání, tak to tak si má být. No. Tak to asi v kostce bych si dovolil představit tu knihu. Teďko, jestli nějaké dotazy třeba se vám vylíhly v hlavě, tak mě můžeme položit. Když něco vylíhněte, je otázka, co se dozvíte. Já bych teda vylíhla. Jak jste říkal, u bodu číslo 7, takovou tu věc, že mystiků a morálku, nebo jak to říct, že vlastně smířili svým způsobem dominikáni. Když jste říkal už na počátku 20. století, po
potom jako ten Bakers. A mě by zajímalo, jestli se toho chopili vyloženě jenom dominikáni nebo ještě někdo, a jestli jenom dominikáni, tak se to bylo z důvodu, že měli zase nějakého jako guru, učitele, který měl prostě vliv na všechny tyhle, co to potom dělali, že jo? A to, to napadlo a další to potom jako prováděli, anebo to nějak vychází ze spirituality. Já nevím, ale teď budu trošku básnit, jo. Tak guru tam byl. Guru tam byl, vyšla o něm kniha, která se jmenuje Sacred Monster of Thomism, neboli Posvátné monstrum Thomismu. Není to nikdo jiný než Reginald Carigou Lagrange. Tomu se jako báli přijít do cesty všichni, protože ten, to bylo opravdu kladivo. No a tak to byl ten guru. On nebyl sám. Celé se to točilo kolem časopisu, pokud mi známo, Lávy Spirituel. A oni opravdu se snažili prostě povzbudit lidi k tomu, aby toužili po svatosti, aby si uvědomili, že všichni jsou povoláni k nějakým prostě spolupráci s Duchem Svatým, ke kontemplaci už tady na zemi, že bez toho to nejde. A došlo to tak daleko, že Reginald Carigou Lagrange, který vyučoval na Angeliku a který prostě, ze kterého všichni měli strach, ten vždycky, když někde zacítil, že by mohl být nějaký blud, tak to prostě okamžitě hlásil a ti lidé, to bylo strašné, byli okamžitě přeložení, odložení. Ale nicméně on měl takový zvláštní ještě další jev, že myslím, že to byly neděle, kdy si vyhradil čas pro populární přednášky pro lidi, že to tady o duchovním životě, a to prý jako naplnil do posledního místečka auly. To bylo něco neuvěřitelného, jak lidi to potom toužili to slyšet, jo, že opravdu jsou povoláni k tomu, že s Duchem Svatým růst ke svatosti, že to je neuvěřitelné. Takže tohleto svaté monstrum mělo tuhletu tvář, jo, ale říkám, jinak nebyl nesnesitelný, jo, to si přiznejme. Tak tohleto, to bylo to hnutí, no. Má to samozřejmě, to má určité jako úskalí, přesně, jo, to se prostě asi musí vyvažovat. Asi to hrozí nějakým velkým optimismem, že? Protože, jo, realisticky, ať už začátečník nebo dětem nebo tak, no tak jo, no tak desatero se musí dodržovat, vůbec to není špatná věc, kdo se o to snaží, tak dobrý, ne? To není nic zavržení hodného, naopak, kdo to dokáže, to je jasný, no, musí se stát nohama na zemi, naopak tady u těch úvah, tak se trošku hrozilo úlet, ale podání takových těch opravdu klas, jako byl Pinkers nebo Lagrange, tak si myslím, že oni jsou poctiví a že tím, jak vlastně se snaží vysvětlovat, analyzovat pojmy a vysvětlovat, co tím myslí, že to nejsou jenom vzletné řeči, takže že člověk přece nemá pocit, že ho nějak vedou a že a si tak jako i sám může ověřit, klást otázky, jestli to je, a snaží se tomu porozumět, že není jenom jako vydán opravdu nějakým guru, který ho jenom tahají, aniž by sám rozuměl, kudy jde. Se něco vylíhlo. Tam se něco líhne. Kde se to líhne? Ne. Ano. Blahoslaví milosrdní a podobně. Ne. Ano. Jo. Ano, bingo. Za A, Pinkers asi navažuje právě na tu klasickou otázku, která se snaží
stavět morálku, etiku jako odpověď na kde je štěstí, co to je, kudy se k tomu jde. Takže to je strašně taky klasická reference. A kde je tam to štěstí? Podívejte. To není tady v Pinkersovi, ale to tam neříkal, myslím výslovně, ale už Aristoteles říká, tuším někde, že šťastný, že spravedlivý člověk není ten, kdo sem tam koná spravedlnost, ale kdo v tom konání spravedlivého skutku nachází radost. Takže první odpověď je, že štěstí, existuje štěstí, které vyplývá z toho, že člověk koná dobro. Takové štěstí není hned, jo, na tom se musí pracovat, člověk musí růst. Stejně asi jako je štěstí, když člověk jako dokáže něco s virtuozitou, jo, třeba zahrát na hudební nástroj. Ale taky takové štěstí není hned, člověk tomu musí růst, nechat se vést, jo, má k tomu úlohy, má důvěru k tomu, kdo ho vede, ale než skutečně zažije štěstí při tom hraní, tak to chvilku potrvá, možná, že přitom budou i blahoslavní plačící, nicméně tohle to je určité pojetí štěstí. Jo. Štěstí je odezva, která vychází z toho, že člověk koná dobro, že směřuje k dobru. Štěstí je taky odezva v okamžiku, kdy člověk dobro obejme, uchopí a je vědom, že ho drží. A to, co je jako pro něj dobré, tak to je taková klasická definice, že? No a za normální okolností k tomu musí být co se nazývá cnosti, jo? Takže bylo řečeno, spravedlivý je ten, kdo má radost konání spravedlivých skutků. To znamená, mezi tím se v něm něco vytvořilo, jakási taková přirozená náklonnost k té spravedlnosti, tomu se říká ctnost spravedlnosti. A ta způsobuje, že člověk zažívá radost, kterou by bez té ctnosti neměl. No a pak jsou radosti, které tak nějak jsou ještě jakoby opatrovíš, jaké radost, která je jakousi předchutí nebeské radosti. Že? A k tomu je potřeba, aby se taky člověku něco ozvalo. A už na to nestačí to, čemu se říká získání cnosti, typu spravedlnosti. Už to musí být něco ještě jako od Pána Boha. Jako ne, že by to nebylo naše, jo, ne, že bychom s tím nějak nezacházeli s pomocí Boží, ale musí to být už od něj. Nestačí prostě lidská spravedlnost, musí tam být něco dál. A kromě vlitých cností, víry, naděje a lásky, protože i úkon víry, i úkon naděje a lásky prostě přináší určitou radost, tak se tam ještě objevují další takové dary od Pána Boha, konkrétně dary Ducha Svatého. A to už jsme u jádra pudla. V momentě, kdy se do těch darů opře Duch Svatý a člověk se jim nechá vést v tom jeho role, tak vlastně i tohle produkt působí radost. Radost, která je zvláštní, božská, je to předchuť. A někdy je ta radost tak velká, že jakoby se člověk odsunul jednou nohou v nebi, 100% a tento stav se nazývá blahoslavenství. No a tak to je to štěstí. Je to nějaká odezva duše na to, že člověk koná dobro, a v tomto případě je to odezva duše na to, že člověk doslova se blíží a dotýká ne menšímu dobru, než je Bůh sám, nebeský Jeruzalém. A to nejde jenom lidskýma cnostma, už potom musí být celý ten organismus zvaný vlité cnosti tady Ducha Svatého. Nevím, jestli jsem oče Lukáši odpověděl dostatečně mlhavě. Určitě jenom právě asi i, já bych si to toho možná jednu větu doplnit. Děkuji. Ten Aristoteles, jestli máme tu otázku o tom štěstí, tak se tam hodně i klade ta otázka toho, jak to závisí na té fortuně, na tom osudu. Jo. A
vlastně dospívá k tomu, že ona na to má nějaký vliv, ale ne tak zásadní, že by třeba nějaký nešťastný člověk osudem, ale přitom smostný nemohl být šťastný. Ale vlastně to, co si nějak rozvinul s tím, je vlivy Ducha Svatého, tak tam je jasný, že vlastně jako na tom pozemském už to vlastně jako skoro vůbec nezávisí. Že vlastně jak na tom začne posudit ten Duch Svatý, tak vlastně jako nějaký jako ještější to nevřeme, že by bylo slavenství, který to vlastně i staví do kontrastu, to pozemské štěstí. Tak já bych ještě jeden dotaz. K bodu 10, jak je tam blahoslavení, kdo působí pokoj. Tak jestli byste třeba mohl na základě přečteného a jako promyšleného a tak dále třeba nějak charakterizovat, jak by vlastně vypadal v jednoduchých třeba větách takový jako tvůrce pokoje podle toho, podle Pinkerse, prostě, ale teď myslím jako běžný člověk jako my ze strany tady na tomhle jako místě, třeba v této republice. Jo. Tak podle Pinkersa, podle Tomáše, je to poměrně jednoduché. Je to jakoby, musí se vědět, kde se nachází takový ten pevný bod, totiž odkud se pokoj bere. A ta odpověď pro všechny je, to je Ježíš Kristus. Svůj pokoj vám dává. To znamená, tvůrce pokoje je ten, kdo se ho drží. Kdo je podle těch blahoslavenství, kdo je s ním jako tak blízko, že se mu tak že se mu hodně podobá. A že dokonale jakoby otevřel, nechal se otevřít a vlastně Duch Boží ho tak trochu proměňuje na svém místě protože v Bohu jsou všechny dokonalosti, tak a člověk nemůže všechny pojmout, tak je jasné, že to Kristovo bohatství se prostě projevuje v různých posláních, v různých typech svatosti. A prostě každý, kdo je blízko Kristu, tak nutně musí být blízko jeho pokoje. A ten se potom jako šíří, že jednak se šíří do jeho vlastního nitra a jednak je schopen s tím ten jakoby ho vytvářet kolem sebe, záleží na tom, jestli je v roli skutečně autority, která může druhé vést, abych tak řekl, vhodné vhod, anebo jestli jako v roli sobě rovného, který vede druhé vhod. Ale to už jsou potom detaily. A ono to tak asi je, protože lidi to poznají a člověk, který opravdu má v sobě Kristův pokoj, tím, že tak nějakým způsobem si ty, ke kterým je poslán, dokáže přitáhnout. Oni ho prostě najdou. Že? Takovými extrémními případy jsou právě ti klauzorovaní, že svatá Anežka Česká nebo jiní, kteří dokázali lidi, kteří jako si fakt už nevěděli rady, přitáhnout k sobě a vlastně najít nějaké pokojné řešení. Tak to je jako první odpověď, že bez Ježíše to prostě nejde a to první, co člověk hledá, tak je být mu blízko, být v pokoji s ním především a to, na to jsou, ať už jednak, že člověk jakoby se nechá s ním smířit, nechá se proniknout jeho slovem, které ho přináší a tak dál. No a potom jsou asi takové tři oblasti, ve kterých člověk ten pokoj hledá. Už bylo teda řečeno, že to je pokoj s Bohem,
To je strašně důležité. A to jsou tvůrci pokoje. Druhá věc je, že hledá pokoj sám v sobě, poněvadž v něm je takový jakoby až složitý vesmír, kosmos. A třetí věc je, že se snaží žít v pokoji s druhými lidmi. A to tím způsobem, že jakoby hledají společný cíl. Celý ten pokoj je myšlen jako něco, co vzniká mezi lidma na cestě. Když prostě nějakým způsobem něco hledají, někteří toho ví víc o tom cíli díky zjevení, někteří míň, ale tuší, že teda nějaký pokoj hledá nějakou pravdu a teď jakoby v tomhle to má nějak společné a nějak se prostě jsou schopni přibližovat, obohacovat, vyměňovat a tady v tomhle tom jako vzniká pokoj mezi řekněme poutníky a který má teda využít až k tomu, že společně se nakonec sejdou tam, kde je pokoj věčný a to je nebeský Jeruzalém. Takže to je asi taková ta, zvláště myslím, že to je v těch koncelních dokumentech, že zkrátka dobře tvrdí, pozbuzují křesťany, že mají všechno pro to, aby byli schopni poznat v těch druhých, co tam je pravého a být schopni se v tom nějak s nima sejít. Jako vyhrotit se věci tady vždycky, ale ty dary vedou k tomu, že rozpoznají takové ty pravdivé. Tak nevím, jestli se vám způsobil nepokoj tady těma věcmi. Tak vám moc děkujeme, oče Irenej, že jste nás vedl na takovou jako docela komplikovanou cestu, že jo? Není to přece jenom návod z časopisu, naštěstí, ale je to mnohem komplikovanější, je to hlouběji, takže moc krát děkujeme a zároveň, kdo by chtěl nějak se po té cestě více pohybovat, tak mohla by mu pomoct tato kniha, tento průvodce, doplnil na spoustu map, Cesta za štěstí, za zvýhodněnou cenu 180 korun český. A takže moc děkujeme ještě jednou a taky děkujeme Jirkovi. A zároveň bychom vás velmi rádi pozvali na příští salon. Bude to zase 9., ale ne února, bude to březen. A našimi hosty budou David Vopřada a Tertulian, takový starší přítel. A společně s nimi se ponoříme do tématu křest. Takže jste všichni srdečně zváni a určitě se nebojíte zvát i další lidi. Jinak, co se vám na stole líbí s občerstvením, tak neváhejte prostě se posílit a děkujeme, že jste s námi takto strávili čas.